Fenomén základních uměleckých škol v těchto dnech připomíná celostátní festival ZUŠ Open. Středočeské části se zúčastnili i nadané děti z Kladna a okolí. Spolu s dalšími se představili na zámku Liteň. Je to právě toto místo, kde startujeme šestý ročník celostátního festivalu, který má za cíl upozornit na nenahraditelný význam unikátu základních uměleckých škol, ale také pomáhat. A to přímo zámeckému areálu a rekonstrukci tamní oranžérie, která by se měla stát zázemím pro výtvarné umění. Z kladenské Zušky Hynka Kubáta na festival dorazily například mladé tanečnice. Nejen pro ně bylo vystoupení jiné než klasické v sálu. Pocit úplně jiný než vlastně v divadle, taková svoboda, volnost a zrovna věci, které jsme si sem připravili, tak to vyloženě se hodí sem. Zámek Liteň ovšem přivítal i desítky dalších dětí, a to nejen hudebních nebo tanečních oborů. A právě proto jsme rádi, že ta Liteň má takové možnosti, že zde můžeme hostit jak tedy výtvarníky, tak tanečníky, tak v zámku nahoře bude divadlo, tak budou tady pěvecké koncerty v Čechovně. Na Litni letošní festival ZUŠ Open odstartoval, postupně se ale dostal po celé republice na více než 300 míst a po dvou hubených letech díky účasti kladenských žáků opět potvrdil, že je největší podobnou akcí v Česku.